Znova na Tovačově. Znova na Tovačově s čerstvou náladou a jdem do boje. Pavle, řekni k tomu něco. Řekl bych, že máme to stejné místo, jako po kterém jsme toužili. Necháme se překvapit, myslím. To z toho vyplave, vole. Kam jste vyvezli, Radku? No, do vody, prostě někam. Jako, říct nějaký moudro nelze, není. Kluci měli záběr? No, takový popípnutí, a jakože to na Silon, tak se tam budou podívat, co tam je. Snad něco dovezou, nehož jim tam nebude nic. Na to jsme tu zvykli, to nám nedělá problém, no. Po velkých problémech, tím, kdo bude losovat, tak nakonec je Radek, protože jsme oba dva s Pavlíkem vylosovali vždycky hovno. No, tak to vylosoval stejně jak minule, takže se nemáme co vyčítat všichni, no. Musíme najít někoho, kdo nám bude losovat. Teď jsme to navezli, položili, hned přišel záběr, tak kluci vali na vodu, co se děje. A vypadá to, že hned tak asi nedojedou, ale uvidíme, no. No tam bude ryba. Jo, jsme rádi, že jako, tak však víte, jak chytáme na Tovačově. A to je záběr, to je zážitek, jako. Takže uvidíme, no. Snad budeme mít aspoň 3 kila, no, pokud to bude cejn. Kapra jsme chytli po 3 kila, cejn na 3 kilovýho, teď to musíme spojit do jedné varianty. To byl 3-kilovej kapr. Musíme jezdit, makat. Musíme udělat spoustu ryb, bodovaných, nebodovaných, mezi tím se přeberou ty bych kapři, třeba. Já bych to tak skvěle neviděl. Nechám to na radarovi.
Tak Luďo, první bodovaná ryba. Ano. A po 4 hodinách, to řekneme dobrý, 5.45, slušná ryba. Jsme nadšení všichni. Konečně něco. Že jsou schopné vzít benzín, tak... Vy si tady vezmíš debilní hlavák. Tak kdo je tady velitel? Kdo tady byl velitel? Kdo je tady velitel? No to ti jednu, vole. Funkční období mě ještě neskončilo. Čo? Budeš pro benzín, ale budeš dodržkovat. Dobré ráno, veliteli. Dobré ráno. Tak jak proběhla dnešní noc? V noci to nebylo nějaký zvláštní, ale kránů jsme začali převážit o 5 ráno a hned nám přišel jeden 6-kilový kapřík, takže je to dobrý. Máme nějaký 3 bodované rybky, tak 3 kapry nebodované pod 3 kila, taky 3 cejny, takže je to takový pěkně polazený, to dobrý. Záběr přichází, bonduelka funguje. Tohle je čistěnka, tohle zkoušíme polykarbonový návazeček, uvidíme, co to bude mít za vliv. Vypadá to, že to radar už to. Kdo tu na mě ráno zval na loupy brambory? Nikdo, napřed hvalí u vás kafe akorát, to ne, naloupej brambory, zajeď pro benzín, vole, a nakup toto, vole, tak... Jseš provianťák, ne? Jseš to do prdele provianťák, vole. Čtu vaše myšlenky, magoři, vole, co se podívejte, vole. Já už sebou vozím všechno, od lékárny, vole, přes... Občas je to ztratím, třeba svíčku od toho, vole, ale... No. Ta tady někde je, já vám garantuju, že kdybyste pořádně hledali, tak ji najdete.
Ahoj, Luďo. Já tu nejsem. Stal jsem se terčem hnusné kritiky neuvěřitelných nekamarádů, jo? Za jejich neschopnost jsem byl bítej já. Takže tu nejsem, já spím. A jsem uražený. Asi o 2:30 v noci začalo pršet. No ano. Změnilo to nějak aktivitu ryb v našem sektoru? Ne, jenom mě velitel party poslal, ať všechno uklidím, protože mu není dobře. Takže jediná aktivita, která se změnila, byla ta, že jsem celou noc nespal a uklízal jsem, protože prší. Je to vůl a simulant. A skončil jsem s ní. Blbec. Tak. A co se přihodilo teda v noci? Jízda. Jeli jsme tam a na háčku také prostě napíchnutá slávička, jako. Takže ten kapr se nemohl to píchnout, no. Ale byl to záběr. Nádherný, nádherný. Jako až ten kapr prostě se nepích a upadlo mu to. Ahoj, Martine. Ahoj, veliteli. Napravuju křivdy, které tady spáchal Ludvík včerejší večer. Trošku chřípečka na mě, takže včera jsem to odpískal úplně. Dneska jsem je udělal malinko líp, tak jsem šel zkontrolovat, co tady Ludvík včera páchal. No, strašný zvěrstva. Ale tak se to snažím v posledních hodince ještě zachránit, jestli nechytnem kapříka, uvidíme. Nemá orientační smysl, no. Já musím jít za sousedama s flaškou a omluvit se jim. A co se stalo? No, jednu dítě jsme měli takhle přes 2 týmy tam. Jednu přes 2 týmy tam. Ludia včera rozšiřoval sektor. Večer. A jednu u 10 teda. Tak to bylo na oplátku, ne? Bez nadala bych. Ale na jeho obranu musím říct, že se snažil. Udal mě červený prášeček večer, ráno mě dal červený prášeček. Nosní kapky mě dal. Napít mě dal, no prostě se staralo mě jako vlastního, takže já bych řekl, že bych ho pasoval na doktora týmu. Na velitela nemo, ale doktor by být mohl. Ty taky buď slychat, ty hňupe, vole. Když jsem říkal, budem převážet terem, na to jdem spát, vole. Spát, než to takhle zavěst. Z mé strany to je úplně naprostým pořádku, aspoň máme co dělat po ránu. Tak my jsme se tady nudili a dívali se na klidnou hladinu bez ryb. Já jdu za těma sousedama. Jdeme, jak jdeš s omluvou? Jo, jdu s omluvou. Jste rozumný, někdo to musí vyžehlit. Takže takhle zavezený to na té šílení. A jdu vařit čaj. Poslední dobou natáčíme jenom furt jak žerem. Já to vlastně. Právě nám skončilo první kolo Carp Ligy novýho ročníku na Tovačově. Tak jak jste ho viděli z vašeho pohledu, popíšte, kluci. Já bych zdůraznil Tovačov, no, ať víme všichni, kde jsme. No, taky bych důraznil dolosoval, jo, losoval Radek, takže místo sektoru 5 nebo 4, který jsme tahali vždycky na ty skurvené straně, vytah 6, jo, takže tím bych začal. Já bych hodnotil, že jsme začali celkem pěkně, chytli jsme nějaký 3-4 nebodovaný, 3 bodovaný kapry, pak bohužel do toho zasáhla nemoc, jsem takový nachlazený, přivezl jsem si sem bacílka, tak jsem odpadl včera a bohužel kluci nebyli schopni už. A kluci už nebyli bohužel schopni vytáhnout nebodovanou rybu, ale já myslím, že... Já bych to doplnil, jako nebyli jsme schopni, protože ono sehnat rychle kapky do nosu, uvařit kafe, čaj, stihnout přehazovat, ještě do toho zhánět něco, co by mu udělalo dobře, uvařit mu večeři. Prostě byl takový problém, že se nedalo stíhat zaraz na vodě a zaraz u našeho malého Radka. Že? No tak museli se o mě starat samozřejmě trošku, jo, tak. Ale dobrý, nepropadli jsme, snad jsme od bodu nepostráceli, uvidíme a dobrý kluci. Jo.
My jsme tým nula. Takhle to mělo být.